Tak v dnešním prvním dílu bychom si vzali na paškál psí krmiva. Chtěl bych se vás zeptat, jakým způsobem to, co pes jí, to, čím ho majitele krmí, vlastně ovlivňuje to chování psa. Neboli proč je důležité kupovat jakoby ty dražší, ty kvalitní granule, než ty levné z Kauflandu? Tak spočívá to pochopitelně v kvalitě a jak já říkám, rozhoduje poměr cena výkon. Jasné. Takže čím levnější granule, tak musíme počítat s tím, že je tam spousta v tom náhražek, spousta obilovin, spousta glutamátu, spousta nežádoucích a levných prvků, co se týká chemie, protože jako přírodní za tu cenu nelze vůbec nějakým způsobem jako vyrobit. Rozumím. Takže ty granule jsou v podstatě plné náhražek, tak aby tomu psovi chutnaly, ale v podstatě mu nic nepřináší. Je tam sůl, koření a ten pes tady tohle všechno žere. Jasné. Takže je potřeba, když chci mít psa zdravého, psa vitálního, krásná srst, aby byl pes spokojený, tak je dobré počítat s tím, že granule musí stát kolem nejmíň 1000 korun a výš. Jasné, jasné. A tak když si člověk vezme, budu kupovat psovi nějakého hříška, co mám prostě doma, kterého jsem dostal, budu mu kupovat granule za 1000 korun. Podle mého názoru se tomu majiteli toho pejska ta investice vrátí vlastně v tu chvíli, kdy ten pes bude starší, protože v podstatě bude zdravý a nebude mít žádné problémy, teoreticky. Ale může se to taky projevit i dřív, jo? Protože u těchto malých psů se stává to, že oni jsou doma krmení sice granulama, ale občas se stane, že od stolu něco odpadne, jasně, ten pejsek to dostane, zežere, pak přijde babička, zase to s něčím podpoří a to je velmi špatné, protože ten pejsek pak má spoustu problémů, co se týká vyprázdňování. Mhm. Jo? To je prostě velmi špatná, říká se tomu takzvaně sáňkování, kde ten pes hobluje zadkem. Hobluje zadkem, anebo se nemůže dokonale vyprázdnit a tancuje, jak já u toho říkám. Jasné. Jo, a to je známka prostě nekvalitního krmení. Takže řekl bych, jakoby průjmovitost psa, potom, že tak jako hobluje zadkem po zemi, jak se ještě pozná jakoby nekvalitní, je to třeba na srsti nějaké vypadávání? Pochopitelně je to znát i na srsti, kde ta srst je hodně tvrdá, láme se, prostě ty barvy na tom pejsku jsou takové zašedlé, takové pochmurné. Aha. Prostě mělo by to být, srst by měla být lesklá, vyjadřovat, prostě když přejedete párkrát po srsti, tak by člověk měl cítit na rukách takovou masnotu. Jasné. Jo, a to prostě udává kvalitu toho krmiva, protože ten pejsek, ta srst dokonale odpuzuje vodu, mm-hmm, a nedostává se to tomu pejsku do kůže a z kůže zase prostě do něj, jo, a ten pejsek je z toho potom nemocný. Jasné, rozumím. Tak nejčastějším problémem pejsku bývají třeba klouby. Věřím tomu, že jakoby kvalitní výživa potom nastáří, jo, že ten pejsek nebude mít takové problémy asi s klouby. Samozřejmě. Což operace kloubů a tak vychází potom jakoby hodně draho. Samozřejmě. A navíc už ta operace už není vhodná koru větších plemen. Aha. Jo, protože tam už je to, vlastně to nejde. Jako toho psa nemůžete mu říct, že bude na lůžku třeba 3 týdny, měsíc, ale to prostě nejde už, prostě ta operace kloubu. Tam je důležité strašně zaručit tu prevenci. Prevence je to, že bude mít kvalitní krmivo, občas musí dostat nějakou tu kostečku, prostě tak, jak my si člověk koupí něco na klouby, jo, nějaký ten rosol, taky je to pro nás jako pro člověka velmi výhodné, jo, nebo zdravé, že prostě něco si dá, nějakou tu náhražku prostě na ty klouby. Dobře, dobře. Tak my tady máme nějaké ukázkové, jedná se o značku Artemis, která patří asi jakoby k tomu nejlepšímu, co se dá koupit. Kdybyste mohl tak lehce pohovořit, tak tady tak vystavíme, aby všichni viděli. Řada Artemis je skutečně krmivo kvalitní. Je to krmivo, kde výrobce udává veškeré produkty jsou v potravinářské kvalitě, což znamená, že to je. Že by to mohl i člověk jíst. To je nejvyšší možná kvalita, která vůbec na trhu v současnosti je. Je to holistické krmivo a krmivo v potravinářské kvalitě. Jo, krmivo navíc neobsahuje obiloviny, obsahuje veškeré bílkoviny. Obiloviny znamená jakoby pšenici.
že pejsek je na to alergický? Ne? No, ano. Největší... Pro nás lidi to není ideální, spat se nějakýma rohlíkama, bílým pečivem, pro ty pejsky asi taky ne. No, pro ty pejsky taky ne. A navíc ještě tam ve spoustě krmiv je obsažená kukuřice, což je největší alergen pro psy. Jasné. Takže tady to mám bez kukuřice, bez kukuřice. Tady vidím losos, pečené kuře, úplně bych si dělal. Jsou tam borůvky, jsou tam rajčata, jo, prostě je tam všechno, co tam má být. To znamená, je tam masa, je 4 druhy masa, je tam ovoce, zelenina, jo, je tam prostě bylinky jsou tam, má to všechno, co by to mělo mít, to krmivo. Máme pro malé pejsky, máme pro štěňata, máme pro velké pejsky. To je pro dospělé psí. Dospělé dacany. Tady tohle něco i pro psí důchodce máme. Pro psí důchodce. To se už pro starší 6leté psí, kde prostě už prostě oni ti psi nepotřebují tolik energie, takže už je to takové, aby ten pejsek nepřibíral, ale on už toho pohybu nemá tolik, takže je to taková light verze. Je to taková odlehčené krmivo, bych řekl. Máte krásného německého ovčáka, co z toho baští on? Tak my jsme vyzkoušeli všechno. Pokud byl štěně, tak jsme pochopitelně krmili Artemisem. Na tom vlastně vyrostl na Artemisu. Pak jsme přešli na adultku a jak já říkám, tak po tom roku a půl je dobré to krmivo vystřídat. To, co není v jednom krmivu, je ve druhém krmivu a takhle se nám to všechno krásně spojí a ten pejsek má radost toho života. Jako navíc pes nerozezná, jestli žere kuřecí, jestli žere rybu nebo nějaký vepřové. Pes nemá chuť. Aha, to je zajímavé. Pes rozliší jenom to, jestli buď mu to chutná, anebo mu to nechutná. Takže chutná nebo nechutná a podle toho, jak se potom cítí, jestli potom měl energii. Ano, jestli má potom energii, jestli se může vyprázdnit, jestli má ten patřičný výkon takový, jaký by měl mít, to je pro něho rozhodující. Takže v podstatě, když to vezmu tak jakoby laicky, takže podle nálady pejska poznáme i to, co vlastně žije. Přesně, jak se mu daří, jako tomu pejskovi. Jasné, jako ten pes, strava bude asi hodně důležitá. Ten pes musí být vitální, on nesmí být prostě takový bez zájmu, jo, prostě na toho pejska, když člověk zavolá, tak ten musí přiběhnout a točit se okolo vás, jak kača v čepici. Jak kača v čepici, přesně tak. Takže když dám pejskovi granule a teď on kolem toho čuchá a jakoby moc nechce jíst, tak to může být projevem nemoci, nebo to může být projevem toho, že třeba ty granule... No, jako mu tam může něco nevonět. Jako jsou psi, kde jsou třeba, on mu nejde třeba ryba. Mm-hmm. On tu rybu tam cítí. Jasně, jo. Není na ní možná zvyklý. On na to není třeba zvyklý, jo? Tak on to třeba žádat nebude. Jsou psi, kteří si vezme vyloženě kuře. Mm-hmm. Jsou psi, kteří chtějí vyloženě jehně. Ale může se stát, že v granulích jehně jsou konzervované tukem, kuřecím tukem a ten pes už vám to třeba nebude žrát a nebude mít problém. Jakým způsobem teda, koupil jsem, mám svého milého pejska, chtěl jsem mu udělat dobře, tak jsem mu koupil nějaké pořádné granule a teďka mu to jakoby úplně nešmakuje, jaká je taková rada vlastně, co v tomhle případě dělat? A vždycky na vybranou zákazníkovi, že mu dám třeba 3 druhy krmiva, a ten majitel to tomu pejskovi dá 3-4 granule a 3 hromádky nadělá. Dáte mu to na zem a ten pes, on si vybere. A to, co mu vybere, co mu bude chutnat, tak on to zežere. Takže nechat psa si vybrat. A nechat si ho vybrat. Další den uděláte to samé, změníte mu pořadí a necháte ho vybrat zase. A pokud vám bude žrat stejnou značku, tak běžte do té značky. Jo, ale budeme vědět, že už chce kuře, on chce jehně, má odpor k rybě. Už víme, kde nás ten pes směřuje. Jasné. A teď mám ještě takový dotaz. Třeba pejska
se pejsek nebyl krmen jakoby úplně těma kvalitníma krmivama, ale teďka pan majitel pochopil, že tak jako by měl sobě, svému vlastnímu tělu dopřávat to kvalitní jídlo, stejně tak by i tomu psovi měl dávat něco pořádného. A teď ten pejsek je samozřejmě zvyklý na to, že ty levné granule určitým způsobem chutnají, určitým způsobem voní. A ty kvalitní věci samozřejmě voní a chutnají jinak. Jakým způsobem pejska naučíte jakoby na to kvalitní? Když na to kvalitní, tak v prvé řadě musíte přejít postupně. Takže jakoby mixovat to. Budete to mixovat. Uh-huh. Budete mu dávat 1/3 u velkých psů nebo u menších, uh-huh, tak budeme dávat pitelní. Budeme 1/3 nového, 2/3 starého. Uh-huh. Trochu mu to promícháme v misce, uh-huh, a po případě ho podpoříme, že mu to nabereme a dáme mu to sežrat z ruky. Takže když dáte pejskovi, když to naberete do ruky a dáte mu to sežrat, tak vlastně mu tím dáváte najevo, že to je to pravé, ano, a že ano, vám může věřit, ano, v tomto, ano, směru. Přesně tak. Toho psa v tom psychicky strašně podpoříte. Uh-huh. To je strašně důležité pro toho psa, protože on, než zjistí o tom novém krmivu, o čem to je, že skutečně z toho bude mít tu energii, ale že mu to momentálně takhle nešmakuje, jak ty druhé, které jsou hodně navoňané, tak on prostě se potřebuje o tom přesvědčit. A předpokládám, že tohle asi funguje u psů, kteří jsou vycvičení a toho pána respektují. Jo, jak mají v dnešní době lidi doma pejsky, nevychovávají je, ten pes je v podstatě doma pána vládce. Předpokládám, že když přijde panička a dá mu něco z ruky, tak pes jí tak maximálně zafrká, odejde ještě uraženě pryč. A i to se může stát, že prostě to takhle je. V tom případě asi to mixování, jo, pomaličku mu tam přidávat a pomaličku přicházet až na 100% kvalitní. Přesně tak. Pak se dává až třeba 1/3 těch starých, 2/3 nových a klidně se to může rozložit na týden až 10 dnů. Jasné. Jo? A postupně mu to dávat. A je dobré u toho krmit dvakrát denně, ráno a večer. Mm-hmm. Nedávat mu to hlavně u velkých psů, kde je problém u těch pejsků, prostě když to dostane najednou, s vyprázdňováním a tak dále. Dobře. Takže já bych to asi uzavřel tím, že pokud chcete mít pejska krásného, zdravého a spokojeného, kupujte mu kvalitní granule a pejsek vám to vrátí tím, že bude žít dlouho, bude zdravý, nebude vás stát nějaké extra peníze na nějaké lékařské péči a budete mít spokojené soužití se svým pejskem. Určitě dá se to takhle nějak specifikovat, že je to, že se vám to vrátí v radosti toho pejska. Jasné.